Čau lidi, já jsem Čelovka.cz, promiňte za blbou kvalitu, jelikož to točím z tabletu a dneska si uděláme reakci na Fly Gaminga, jelikož to tak strašně chtěl. Pokud budete chtít taky někdo ještě, reakci, tak napište do komentářů a... Omlouvám se. A bude... Určitě na vás reakce. Normálně lidi, díky za těch 300 vánoc odběratelů, jste fakt strašně hodný. A nejlepší. Mluvám se, že mi slzí oči, ale mě pálí. Takže se koukneme na Fly Gaminga. Ano, udělám ji. Teďko ji točím. Ne. Jo, hezkou profilovku máš. Hezký, jak se tomu říká, tuto, prostě ten, jak to máš Pac-mana, nebo jak ono se tomu říká. Intro se koukneme. Jo, pěkný intro, ale chtělo by to natočit trošku víc videí, ale jinak hezký. Máš hezkou profilovku, prostě hezký intro. Čekej. Už 2016, už pomalu 3 roky. No, hezký. No, takže já nevím přesně, co mám v těch reakcích říkat, jo, takže proto je moc netočím. Takže jo, líbí se mi celkem tvoje tvorba a určitě natoč nějaký nový video, já ti dám like a tady mám voněvku, která rozbitou, to není vidět. Takže mějte se krásně a Flame Gamingu natoč prosím nějaký video a ahoj. Čau. Kus. No, jako vypnu to. Čau.